Dobrý večer. Já jsem vždycky litoval Bruntál a Bruntálsko. Nevím, jestli jste to zaznamenali vždycky, když byly zprávy o počasí, tak všude bylo docela pěkně a pak byly zprávy z Bruntálu a tam nebyl ten zpravodaj ani vidět, jak lilo kroupy, skoro zemětřesení, i nezaměstnanost tam byla velká. Vždycky jsem si říkal, že to je takový nešťastný místo. A teď se z toho stává překvapivě Plzeň a plzeňský kraj. Teď jsem čet, že tam našel kraj 600 milionů, o kterých nevěděl. Šestovek. A že byli někde, kde bejt neměli a že se to bude vyšetřovat, tak jsem si říkal po té univerzitě, teď zase tohle, to je zajímavý, přitom Plzeň takový krásný a mocný město. Jinak samozřejmě jsem koukal na hokej, jsme vyhráli, pak nějak to má bejt a zaujalo mě, že Slováci píšou, že to je to příslovečný český štěstí. Já vůbec nevěděl, že ho máme. Ale můžu bratry Slováky uklidnit, že to štěstí máme jenom vůči nim, jinak jsme na tom se Smůlou úplně stejně. No a krásně hrál Jágr, že jo, tak jsem myslel na to český pořekadlo, že každý je nahraditelný. Jsem mohl hrát já místo něj. Já bych ho nahradil. Ale asi by to dopadlo jinak. Nebo další český pořekadlo, nejlepším odejít, to vždycky vyžadujou ty, co nikam nedošli. Jste si říkal u té Sáblíkový, teď by to měla nechat. Třeba ještě vyhraje pětkrát. No ale to nemůže vědět, čili v nejlepším odejít. Čili ta olympiáda je dobrá. Tam se málo kde krade, lže, uplácí, to je regulérní. A je to dobrý z hlediska mnoha oblíbených českých přísloví nebo pořekadel, u kterých se ukazuje, jaký jsou to blbosti. Pak tady bychom si jenom projeli v rychlosti, co se dělo. Policie si odvedla starostu Žabovřesk kvůli úplatku. Toto asi někdo vykvákal. Plovárny vyhánějí trenýrkáře. Jsem výrazně proti. Jako trenýrkář klasik. A je to proti základní listině práv svoboda plavek. Tohle jste asi četli. Lékaři nechali po operaci v břiše ženy špachtli. Tam je hezký, že ona chodila po té operaci furt, že jí je špatně a oni říkali, ale že jí nic není. A když říkala, že by chtěla na rentgen, tak jí říkali, že znovu jí ozařovat by pro ní bylo škodlivý. Herny v metru přes zákaz zůstaly a tady bych vám rád přečet vysvětlení pracovníka mluvčího dopravního podniku, jak vysvětlil, proč tam ty herny, které tam neměly být, zůstaly. Já se obávám, že v tomto opravdu nastala chyba z naší strany. Z důvodu velkých změn v organizaci byla do určité míry přerušena kontinuita znalostí této problematiky. A tohle nejlepší, vrah Roubal, který se soudil kvůli tomu, že mu dávají blbý punčocháče nebo podkolenky, přišel k soudu a řekl, ve jménu OSN sundejte mi pouta. Odborník na lidský práva. Tak, to by bylo všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Dagmar Honsová. Dagmar Honsová, meteoroložka, zaobírající se meteorologií, ale v tom smyslu, který známe my dobře, předpověď počasí, že jo? Přesně tak. Já tam mám pár nejasností, tak jsem se na to chtěl zeptat. Jednak ty předpovědi, my na to všichni nadáváme, protože chceme, aby to přesně pasovalo. To je asi nesplnitelný, že jo? Ne, je to nesplnitelné. Teda na druhý den je to už splnitelný, ne? Ta úspěšnost na druhý den je 95%, ale já si myslím, že je to hodně i tím, že vlastně počasí a fotbalu tady rozumí skoro každý. A televizi ještě, ano, protože na ní koukají taky. Ano, a tím více pak na to dá nadávat. No dobře, ale na druhou stranu tak všechno se rozvíjí, věda, technika, to a vy s tím počasím tam pořád haprujete těch 5% na druhý den je hodně, ty nejistoty. Jestli to nebude tou atmosférou, protože ta fyzika té atmosféry je doposud strašně těžko popsatelná a já se obávám, že kdybychom tady takhle spolu seděli za 100 nebo i za 200 let, tak stále ještě tu fyziku atmosféry nebudeme mít úplně tak doprodu. Takhle, za 100 tady tutově nebude. To je hotový. Ale já mám tohle, hele. Co říkáte tomuhle? Ježiš. Nádherný. Jo? To mám já, rosničku. Chráněnou. Chráně, víte, jak to je? Šleze nahoru, bude pěkně.
a když je dole, bude ošklivě. Ona mě přestala líst, ale... Já si teda myslím, že ten víkend, co nás teď čeká, že má spíš pravdu ta, která zůstala ve spot. Pozor, já jí sehnal parťáka. A oni se na počasí úplně vyprdli, oni se věnují sami sobě teď. Pak mě zavělo váš pan manžel je prej hydrolog. Je to tak. Čili by se taková vodní dvojice. Vy koukáte, co spadne a on to hned přeměří, ne? My jsme taková sluníčková dvojice, bych spíš řekla. Sluná. No, ale aspoň můj názor je takový, že my se o tom počasí a vůbec o té hydrologii nebavíme víc než ostatní. No tak vy nemáte představu, jak se baví ostatní. Než ostatní dvojice, které mají naprosto rozdílné povolání, ale je pravda, že jsem ho naučila, aby se ráno šel také vždycky z toho okna podívat a když náhodou já jsem líná... A on kouká spíš dolů z okna, ne? No. Kolik napršelo, ne? Kolikrát je to tak, že se tam teď třeba sněží a on řekne ne, nesněží a já to jdu za 3 minuty zkontrolovat a ono sněží. Vy jste takhle schopná kontrolovat si počasí každý 3 minuty? A teď jste říkala, že se o tom moc nebavíte a nutíte ho, aby se šel přesvědčit, že sněží. To je jediná ta chvilka, to je ta ranní chvilka. No, to je ranní chvilka, když sněží, vyjde slunce, prší nebo kroupy, tak se musí podívat, že se to změnilo. Vždycky, když já se těším na nějaký právě negativní, nebezpečný meteorologický jev, tak už nemůžu dospat to ráno. Vy se těšíte na mě, nebezpečný? Jo. Mě to... Čili když jsme před vychřící, vy jste jako nadšena. Já jsem začátku velmi nadšená. Usedáváte doma a... Ale už jim lítají střechy. Takhle ne, ale je, protože třeba ta vychřice, numerický model, ukazuje 5-6 dní dopředu, že bude ta vychřice, takže my na to upozorňujeme a pak já jsem pak ráda, že ten numerický model se vlastně trefil, že jsme to dokázali předpovědět. Že jste to splnili jako. No. No my máme tady taky, podívejte, tady sněží ve studiu už, ale na druhou stranu, tak ty negativní a jsou pak pozitivní, ty vás nudí, jako je slunce třeba, jo? No, když je polojasno, 25 stupňů Celsia, tak já přijdu do té práce úplně bez energie. Jo, čili vy se nudíte, když je pěkně. No, opravdu jo. Opravdu, jo, to je strašný. Přitom my vám vysíme vždycky všem na očích, na uších a sledujeme ty, protože my chceme, aby bylo hezky. A meteorologové znuděný, zase pěkně. No a já to ještě mám tak, že já hodně plánuji dopředu a vždycky, když mám naplánované nějaké volno, tak je vždycky zataženo s deštěm a nějaký právě nebezpečný meteorologický jev. Tak ale jak to plánujete teda? No já to právě plánuju ty 2-3 měsíce dopředu, kdy ještě... A vy jste takhle plánovací ty? Právě strašně. No. A úplně jste se rozářila. Vy ráda takhle plánujete? No, vlastně to moje plánování, kdy já jsem si vždycky rozplánovala všechno na minutu, tak mě přivedlo na minutu? No, opravdu. A ještě jsem ty ostatní kolem sebe nutila, aby to se mnou splňovaly tyhle limity. A tak kdo vás toho vylečil? No, právě ta meteorologie a to počasí, protože to je vlastně i profese, ta meteorologie, kdy nikdy nevíte, kdy vás to počasí pustí vlastně domů. Jak dlouho v té práci budete muset být, co se na té oboze změní, co se stane. Ono no je dobře, tak strašně... Tak jako odcházíte a to se objeví mrak, takže vy se vrátíte a změní předpověď? Ne, tak je výstražná informace, je nějaký nebezpečný meteorologický jev, tak to člověku prostě nedá a na ty numerické modely a na ty aktuální radary vydrží koukat celý den, celý večer. Já tak ne. A vy celý den koukáte na radar třeba? No, když se něco děje, ježiš. Já jsem si to pak pustila, vůbec nevím, co se to děje tam. Jsou tam takový fleky, že jo, bílé to. No, na tom radaru vidíte srážky. No, srážky, no. Čili tam leje, no. Ale vy jste říkala na minutu, že jste si plánovala věc. Já jsem opravdu měla hrozně rozplánovaný takhle život, no. A co tomu říkal, jsi váš pan manžel? No, my jsme se setkali a seznámili už, když jsem právě začala se naplánovala, že se setkáte. Ano, a ten je teď kolikrát rád, že i vlastně přesně ten naplánovaný víkend nebo ten naplánovaný den vlastně musím zrušit kvůli právě no těm pracovním aktivitám. No to dneska, když už jste jako rozjetá taková, ale no. Dřív, když jste byla tahle ta koncepčně plánující. Tak to musím říct, že to spíš odnášela moje maminka, která jsem to vždycky tedy naplánovala i ten volný čas, i když jsme měli léto, prázdniny, tak přesně musela ale počkejte, splňovat. Co jste si všechno plánovala? No úplně všechno. Ráno budík v tolik hodin. Tak budík to hodně lidí plánujeme, jako i já musím. Pak snídaně, rozcvička. No dobře, tak jste si řekla, vstanu v 7, tím už je jasný, kdy bude snídaně zhruba. Nebo jste si říkala, ne, v 7:10 budu snídat? No, takhle, klidně. Klidně, čili 7:10 snídám, 7:17, 17:20 se češu. Ano, a přesně jsem měla, kolik minut mě co trvá. Prosím vás. Čili ta vstávačka, jaký jste měla časový proporce? Čili je vzbuzení a teď bylo co? Hygiena? Pohled právě z toho okna minutový. Nejdřív pohled z okna. To bylo
do minuty, ne? No právě, to je ta minutka. Minuta. Pak zapnout ten počítač, to je 20 sekund, dojít do té koupelny, ta hygiena, to je nějakých 5 minut, vrátit se k tomu počítači, načíst přesně ty družice, načíst radarové snímky dalších 5 minut, napsat tu první aktualitu o tom počasí, jak je to. Dobrý, tak to je nádherný. A teď večer, prosím vás. Ulehnutí a teď... Já to většinou mám tak, že je to ulehnutí a okamžitě spánek, takže tam už se toho moc naplánovat nedá. Ale vždycky? Zase, no, když není právě, když se nečeká žádný extrém v počasí, tak vždycky. Když se nečeká extrém v počasí, tak... No a kolik máte tak extrémů v počasí do roka? No, ježiš, tak teď za poslední měsíc je to tak 20krát za měsíc. Pardon, teďko já nevím, čemu říkáte extrém? No, jakýkoliv nebezpečný je, vlastně. No ale co tam zahrnujete? Měsíc třeba svítí? Tam právě zahrnujeme náledí, ledovka můžou vznikat. V noci náledí snížení. Se nemusíte snad bát v noci náledí. No, to se nemusíme, ale už, když je ta předpověď na to, že ráno to náledí vznikne, no. Tak kolikrát v noci ve 2 hodiny se jdu podívat, jestli už nějaké ty mrznoucí srážky, jaké jsou ty teploty, aby teda ráno, když ty řidiči v ty 4 hodiny nebo v 5 už vyjedou první, tak aby tam to náledí a ta ledovka opravdu byly. Já nevím, jestli vůbec bych měl nervy na to s váma žít. Jak přijdete, já si přece, jak se vracíte do postele, říkat, už je náleď. No, a ještě právě partnera budím, vždycky do něj šťouchám, chci mu to sdělovat. Vy do něj šťoucháte? No. Přitom jeho zajímá jenom, kolik se psát ráno. Ne, tak to může být strašně zajímavý, jako na druhou stranu může to být i velmi dobrodružný s váma, protože pro mnoho lidí jsou dny, kdy se nic neděje, to u vás vůbec nepřipadá v úvahu. No, většinou jo, no právě proto, když je to polojasno a těch 25 stupňů Celsia, jak jsem bez energie a... Jo, takhle, to je nuda. A radši tu noc teda jako prospím, no. Čili, vy když noci nespíte, tak pozorujete nebezpečný meteorologický jevy, anebo je nuda. No. A takový, když se hlásí dopředu třeba teďko v létě, že přijdou ty vichry, že budou ty deště, jak se to říká? Přívalové povodně. Přívalové deště. A to tak, to byste tak. Večer. Tak to jsem opravdu nadšená. A když jsou už ty přívalové deště a ty přívalové povodně, tak to je právě nadšený partner. To je i partner. Tak to je úplně super. Čili vy sedíte v pyžamech a koukáte. To je krása. Každý u svého počítače a... Půl republiky vytírá vodu a vy. Že když byli povodně, jak byste šampus nazdál. Tak když byli povodně, tak je pravda, že to jsme se teda vůbec neviděli. Že to jsme si vždycky napsali za ten den SMSku, maximálně ještě žijeme. No a tak byste byli šťastný oba. No. Tak trochu, že jo. Byli jsme... Když se to čekalo, tak jsme byli šťastní, když to bylo, tak jsme byli velmi šťastní a potom jsme byli velmi unavení, tak. Ano, chápu. No prostě vás to vyčerpalo. A vy prý si pamatujete předpovědi nebo počasí? Tak svoje předpovědi nebo počasí? No, já si pamatuju a já vlastně můžu hovořit o tom počasí, ale to je předpovědi počasí jenom, když si sama sestavím. A pak si teda zpětně pamatuju, jak bylo. Vy si pamatujete zpětně, jak bylo? Těch posledních 5 let, kdy jsem předpověď počasí každý den dělala, tak ano. Si pamatujete posledních 5 let počasí? A jak si ho pamatujete jako... No vybavím si ten den, vybavím si tu synoptickou situaci a jak... A jste doma jako? No. A vy si třeba vybavíte 31. ledna 2008? Tak to si vybavím naprosto přesně. Protože to bylo zataženo nízkou inverzní oblačností. Přijďte, jak se na to podíváme skláně. Pardon, nejdřív to řekněte. A byl to den, kdy se odpolední teplota vystoupila k 5 stupňům Celsia. No tak si to pustíme. Dobré ráno. Během noci přešla přes naše území studená fronta. Na ní se vyskytl občasný déšť a nebo sněžení. V současné době už jsou srážky až na východě Moravy. Teploty se pohybují od 0 do plus 3 stupňů Celsia, ale na západě Čech je i minus 1 stupeň a tak srážky mohou být ještě namrzající a může se při nich vytvářet náledí. Za studenou frontou se k nám rozšíří nevýrazný výběžek vyššího tlaku vzduchu a další frontální systém už je připraven nad západní Evropou
a začne počasí u nás ovlivňovat dnes v noci. Ve střední Evropě by tady dnes mělo být přechodně méně oblačnosti a teploty kolem plus 3 stupňů Celsia. Na našem území mezi 1 až 5 stupni, v 1000 metrech na horách kolem minus 3 stupňů. Mělo by tedy převládat polojasno, na východě zpočátku ještě zvětšená oblačnost. Ten loňský leden, to bylo super. To počasí. To byl nějaký nezapomenutelný den. Od 1. do 20. byly teploty trvale pod bodem mrazu. A toho 20. se teprve začalo oteplovat a toho 30. 31. jsme se dostali konečně k těm 5 stupňům Celsia. A teďko máme rok 2010, čili vy zhruba do roku 2005 dozadu si pamatujete teploty den po dní, teda počasí den po dní? No, většinou. Tak jo. A ještě se k tomu vybavím, co jsem si vzala na sebe. Pardon. Mohla byste mi říct teda 15. srpen loňského roku? Komplet, počasí i šaty. 15. srpen loňského roku. Tak, to se všichni těšili na to, jaký extrémy nám přinese srpnové počasí po tom propršeném červenci. Ale bylo polojasno. Docela příjemně, teploty vzduchu na 28 stupních Celsia. A já se obávám, že jsem v tu dobu nosila 3/4 šortky a takovou tuniku kytičkovou. Já jediný, co vím, že jsem měl narozeniny. Dagmar Honcová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miloslav Dočekal. Pan doktor Miloslav Dočekal, emeritní policejní rada. Říkám to správně? Ano. Známý mezi všemi herci, zpěváky v Praze. No tak já jsem byl patron těch kůžtyřů všech, asi všim bylo ubližován. A nebo když měli maléry nějaký, ne? Taky. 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 Ale vy jste vlastně řídil Mordpartu? Nebo ty jako kriminálku? Ne, já jsem se v tom střídal, v těch různých stupních funkcí. Napřed jsem dělal na kapsářích, pak na vloupačkách dobytu, pak jsem byl nejmladší šéf kriminálky v republice, to jsem šéfoval první kriminálku na Praze 5, pak jsem dělal na pomníkovém oddělení, to jsou celostátně sledované případy vražd. Aha. A pak jsem dokončil vejšku, dělal jsem doktorát a šel jsem do funkce, kdy náčinci kriminálek byli moji podřízení na Praze 8. Pak v roce 1991 jsem se vrátil zpátky na vraždy, tam jsem byl 2 roky a pak jsem dělal šéfa oddělení loupeží v celý Praze a pak jsem šel do důchodu. Vy když jste třeba dělal ty vraždy a to, tak vy jste byl ten, co dělal výslechy taky, jo? No, já jsem ty výslechy dělal, já z 37 jsem honil padouchy a vyslýchal a dneska se to otočilo. Já jsem vyslýchaný tady, jsem obrovský. No, ale, to je dobrý. Tady s úctou. Ano, ano. Ale počkejte, dobře. Řekněte mi, měl jste třeba nějakou strategii toho výslechu? No tak já jsem inklinoval k tomu divadlu, proto jsem taky ano, celý život. Já jsem dělal i zkoušky na Janáčku, akademii muzických umění, tam mě vykopli, protože jsem byl špatný, asi zřejmě. Já jsem měl zánět hlasového vazíva. Já jsem dělal předtím rok na dole Julius v zastávce. Čili tam vyjedete, vyjedete dozadu, ale já jsem chtěl, jestli jste měl nějak u výslechu nějakou strategii, nebo jestli to bylo intuitivní? Jo, proto to vysvětluji, já jsem byl komedian. Já jsem, což bylo já dobrá jsem, kvalifikace. Já jsem, veliká. Já jsem jednak prostě si s nima pohrával takým způsobem, že jsem to vedl do fóru a oni většinou jsou takový jednodušší, primitivnější právě u těch bílých límečků, jo, tam jsou fištrovní, ale tady u těch blbečků, co dělají vraždy a loupeže, tak to, tam to je, já jsem na ně dělal i ksichty kolikrát a on si říká, Ježišmarja, co to je za člověka a začal povídat. Jo, ono ho to tak jako odbouralo, jo. Jednak takhle a já se vždycky obdivoval lidi, jako, který na tom mají takový selský rozum. Já jsem nikdy neměl, já nevím, jak jsem to mohl dělat 37 let. No dobře, ale vy jste... A vedlo se. No, ale vy jste třeba toho člověka tam dělal jen kolik hodin, že? Tak to jste celou dobu na něj dělal grimasy a tak. Jsme se střídali. Jo. Je kolega, ten byl zlej, já jsem byl vždycky ten hodný. Vy jste vždycky dělal toho hodnýho? Ano, já jsem vždycky dělal toho hodnýho. Čili Jardo,
Ano, no, neblbni člověče, to nemá cenu a podívej se na tohleto. A ne, důležitá věc byla to, že oni mi věřili, ta galerka. Věřili. Já jsem chodil do toho podsvětit, to bylo 5P, na Václaváku, já to měl na starost. Přede mnou to měl nějaký kapitán Machač, už zemřel, malinký, taky méně vlasů už. A... tak to byl o mně. Ne, o to Machačovi. A jste říkal taky. Taky, no. No já už taky mám jo, tady. Má, no, taky, jo, no, tam se vidí. To mi dokonce dojala jedna maskerka na barevě, když jsem byl v televizi, že prý mám křík nějak pytel na netopiry, no, tak to ještě je horšího. Ale, ne, ale já se vrátím k tomu, ano. Vy jste v 5P měl na starosti jako ten podnik? No on mě to předával a tenkrát já byl mladý kriminalista a ten, to bylo tak, že jsme měli takový objektový svazek, kam chodila ta galerka, to bylo dobře zařízený, protože my jsme věděli kam šáhnout, jo. Tam byly ty telefony a tam chodili prostě zloději a to a teď třeba někdo přišel z basy a čekal na toho druhého, kde se už domluvili, až vyjdou oba, budou spolu, takže budou zase krást a loupit. Ano. No a kde se měli sejít, když neměli bydliště? Tak jedině tam, nebo u Schmelhausu, u Narcisu, že jo? Tak my jsme to měli jako objektový svazek a to bylo výborný, protože já tam musel chodit v noci, tam mě... I jako dokud to trvalo tam do rána, tam byla tak špatná hudba, která by se neužívala ani na vesnické zábavě. Osmkrát za večer tam byla rvačka a já byl nedotknutý. Jste se trošku rozářil, jste řekl rvačka. Ne, to bylo takový... No a vy jste tam seděl a oni věděli... Tam byl takový bar, tam byla taková poloslepá barmanka a ten Machač byl malinký. A když mi to předá, on tam létal, jako to měl jako ten objekt. Ano. A tam mohl sedět jakýkoliv drbán, a když přišel pan kapitán Machač, ta barmanko osmi, tam se posadil, byl stejně vysoký jako ti ostatní a byl šťastný. Jo, no a dobře, ano. A když jste tam byl, tak oni vás respektovali, oni věděli, naprosto, že jste policajt? Oni věděli, že kdyby se mě někdo dotknul, cizí, kdyby se do mě navezl, tak oni mě bránili, protože věděli, že by měli průser. Kdyby oni? Někdo, no oni je samozřejmě, že a tam byli trestaní čišníci, ti se měli lepší než čišníci Falkronu. No dobře, ale vy jste řadu z nich musel znát z nějakých kaus předtím, teď no oni to odseděli, no, pustili no, je. A tak tam, to bylo na zdar, Luďku, čau, Jardo, nebo? No tak oni měli v té době, v Senáte, co 20. dobu, oni měli velmi velký respekt. Jo. Z nás, Ježiši, to bylo o něčem jiným. A pak, když ten Machač mi to předával, tak ty šlapky mu tam lili šampaňský na tu holou hlavu, já jsem se stýděl. Říkal si, on kapitán. A on říkal, buď klidnej, mladý, tak to patří. A pak jsem to dělal i já, když jsem to předával. Jo, takhle. Taky jste se nechal ale, malinko. Jako... No, bylo to, je to... No, ale on je to dneska krásný, jinak asi, ne? Dneska je v tom bordel. Jo. Je. Podívejte. Podívejte, já bych to řekl asi tak, když třeba byl vloupač do bytu, no, tak se jenom vloupával do bytu. Pro nás to bylo snadný, tady jsme měli nějaký ty typy a šli jsme si pro ně vylustrovat, jestli jako jo nebo ne, jestli má alibi a podobně. A to 5P a tyhle podniky sloužily proto, že ráno na všech kriminálkách světa je takzvaný čtení. Ano. Tam se projde, co se stalo za 24 hodin v Praze, v republice a pátrání celostátní. A najednou byla vyloupená kasa v noci a teď měli tři typaři, kteří by to mohli v způsobu, to modus operandi udělat. Ano. No a já najednou tam byl nějaký Vondráček vytipovaný a já jsem říkal, ne. Vondráček byl zlitý jak čuně, byl v 5P, tam se plazil pod nějaký štětce. Tento byl... Má alibi u mě. Ano, já mu dělal alibi. Tím se on vyřadil a zužilo se to. Zužilo. Tak na to to bylo dobré. No a dneska? No, chci říct to. Já, oni dělali třeba ty vloupání do bytu a druhý kradl auta a třetí byl na půdě, kradl dámský prádlo a musím mít takový, který to vyměňoval zase. To byl gentleman. Gentleman. On svoje špinavý spodní prádlo tam nechá dámsky, on byl exhibicionista a nejvíc mu dělal radost, když šel na kole a vlali za ním sukně, jo. No. Počkejte, on šel ukrad pěkný dámský on prádlo, to si čistý, vzal, nechal tam půdě, svoje špinavý, hodil tam to svoje hoplá špinavý, na kolo a bylo mu nádherný. Tak. Jo. A to je trestné činno, že to krát to prádlo. No za tu krádeš a on byl krásný, jsem oblekl jako ženská. No. Je, člověk by si dá říct. A jo. No ne. Jednou... Jste byli nenáročný, jaké viděte. No a kvůli tomu bordelu, já to chtěl říct takhle. Takže oni dělali tohle, ale dneska ukradne auto, s tím autem ukradeným jede vyloupit byt a když je tam hezká ženská, tak je ještě znásilní. Ale řekněte mi, je dneska ještě, nebo jestli to víte,
Tohle to, co bylo za vás, že ty policisti měli ty svoje rajony nebo znali ty místa, některý byli specializovaný, já nevím, jestli dneska vůbec je? Jako... Ale, ano, specializace tam určitě jsou oddělení vražd, loupeži, no jo, ale že třeba byste chodil do 5P nebo někdo měl tadyhle to. Dneska už je, těch podniků je tolik a ta galerka tak rozprsknutá a já nemám rád naši galerku, protože ztratili národní hrdost. Když slouží třeba Rusákům ty galerce, tak to mě štěji. No a za vás měla národní hrdost galerka? Měla. Jak to se je, to projevovalo? Ježiš, no, projevovalo se to tak, že prostě byl český zloděj a to je jasný, to bylo dobrý. Protože oni měli zlatý ruky, kam se hrávali na to cizí, když jsem přišel. Navíc oni jim dělali konkurenci, tak oni je vždycky vyhnali, ale nikdy jim nesloužili. Cizí zlodějů? Ano. No a druhá věc je, setkal jste se taky s nějakýma těma, to je vždycky v těch knížkách a filmech, jako s gentlemanem Gaunerem? Ale jo, ano, ano. Já vždycky si říkám, tak je to Gauner, jak může být gentleman? Ale může, to je v povaze toho člověka. Já jsem třeba znal takový typy, to byl blbeček, který jako kradl, on se vloupával do rodinek domku, ještě když jsem dělal na vloupačkách, kradl jenom kompoty, nějaký jeřábek. A on kompoty? On strašně miloval kompoty. Jo. A ten starý kriminalista, vždycky, který mě učil zatýkat tohle jeřábka, tak vždycky říká, to je jednoduchý, jsme přijeli na místo, on dělal hlavně rodinný domky, protože tam byly spíš jedni a tam byly kompozy. Takže když jste přišel na místo a postavil se ke dveři, jak jste to mohl číst? Když byly ukradený kompoty, je a ještě jak on tam, a on si hned na místě jeden špuntl, jo? Jo. To nevydrže. A pak byl, a pak hodil bobek do prostřed místnosti. On jak byl rozhružený, ne, oni taky mají strach, že jo, taky to napnutí, ten adrenalin, a on to nikdy nevydržel, do zákon nedošel, to pustil tam. Takže kompoty vykradniny, bobek na zemi, je to jeřábek. Je to jeřábek. To je jasný. A kdo byl další takhle čitelný? A to byl gentleman, ten se zatýkal, on byl hodný. Na ně se vždycky zaboukal, on bydlel na Žižkově, taky, tam byla Pavláč, a vždycky ten kapitán se by to učil, ho zatýká, říká, tady můžeš sám ke Řábkovi. Tady zaboukáš a řekneš, šerti jsou tady, Řábku. No. A Jeřábek vyleze. Jeřábek vyleze a on měl strašně špatný zuby. A no říká, proto měl tak rád kompoty. No, asi z toho sladkýho. A to si, a on vždycky říká, pane kapitáne, já si musím vyčistit zuby, dlouho na vás budu hovořit, on tam měl i kradený tranzistor, on byl tak líný, že to ani neprodal, jo, tak to tam měl, a hlavně ty sklenice od těch konzerv tam měl, jo. Jednou jsem padl na nahou štětku, když jsem ho zatýkal, to byla smůla teda, to se zlobilo. Jako pro koho? Pro mě i pro něj. Jo. To už nebylo dobré. A jinak byl gentleman, opravdu. No, a byl někdo ještě, když Jeřábka jste poznali takhle, kompoty, bobek, a kdo byl ještě? Kdo byl ještě podobný jako Jeřábek? Tak byl nějaký kasař, toho nemůžu měla, on ještě žije. Jeřábek už je po smrti, ale dokonce, když byl kapsář Kohlíček, tak jsme ušli všichni na pohřeb, jo? To byl machr. Prosím, to byl vás, jste ušli všichni na pohřeb kasař? Ne, kapsáři. Kapsáři. To byla skupina, tak se byla kapsáři, a když umřel, to byl pojem, ten kradl jenom z kapes. Jo, a na mezinárodním poli, a už byl starý dědek, přišel s krimi a léta nekrat a nakonec říkal po tomu výslechu chudák, že cítil, jak jde na něj smrt, tak hodil na bábu kabát, on si na ní natrénoval a pak to zkoušel před Vánocem a vždycky u anděla do Helichovky, v tramvaji, vždycky v tramvaji. To byl úseku. No, to je, on už neuměl, on totiž vždycky, on už potom, já jsem ho pak zatýkal, to mě nezdá, tak mě tam poslali a říkají, ježiš to, on tady je ten Jeřáb, 10 let nekrát, co to je za dětka, musíš tam jít, protože on nás zná, on by to neudělal. A přijde se poslala taková babča, měla, to bylo před Vánocem, a naditou tašku na tom červená paní ženka, jen vzít. A on mi říká, babo, skovte si tu šrajtov, je tady plno zlodějů. Ona ji vzala, dala do kapsy, děkovala mu a v tom mi to udělal. Jo, jo, čest toho skov, jedě skapej. No. Čili volný upor a pozor. Ale poslouchejte, co bylo zajímavé, tak já ho udělal poprvé v životě a teď mi se jako třásla ruka s tou plackou, že jo, já jsem ho zatýkal, tady jsem jeho fotku střídilnou, tady na ty byl mladší. Já mu říkám, aj Řábku, jste začen, jste to vy, a ona to čumí a říká, to jsem byl Jura, už si od takového bažanta zatknout nenechal. A teď ti ostatní, co znali, ti staří kriminálci, to bylo jak vítání nějakého rodinného přítele. A chumelilo do toho. Pak jsme jeli do té konvisky a on si stěžoval, že kdyby byl lupič, tak jede nejmíšej se trojkou a mě jede s mradlovou studenou tramvajou. No tak přijeli jsme tam a já dám papír, do sebe jsem se učil psát a vyslýchat.
na něj koukám a Koulíček plakal, slzy jak zvony a říká, poslouchejte, já jsem 10 let nekrad. Ona to byla pravda. A najednou na mě jde ta smrt, tak se hodila bábu ten kabát a takhle se to stalo. Tak místo do basy šel domů, aby přišel po novým roce. Zkuste to říct nějakým zločinci, tak ho hledá Interpol, jo. Ale on fakt 3. ledna přišel, v tašce jígeli to měl Tarase Bulbu, jak se sluší a patří na Heftlinka. Kouřil, že jo. No a oni ho stejně pustil, on byl už takový špatný a ten prokurátor tenkrát ho pustil a za 3 měsíce zemřel. Dobře, a na tom pohřbu proč byste si ho jako vážili, že on byl kapsář, když to... Nikdy nezautočil na zdraví a život člověka, to neexistovalo. Navíc byl machr, to byla takzvaná technika dvou prstů. To dělá tak, že se to učí, tak jsme to dělali taky. Jako my jsme se to učili, jako kolegům, jo, jako. To si musí prokrvit ty prsty a zahřát. A pak to dělá dvouma prstama. Když byl mladý, tak v té tramvaji on mu vytáhl tu šrajtofry, vybral prachy a zase mu tu šrajtofry vrátil. Na starý kolena už to nešlo, to už neuměl, to už neměl ten cít. Miloslav Dočekal! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Příběh ulice. Vieš, kto sme my? Keď sa obdrž okolo je ako nikdy nebolo, treba se radiť sa podľa okolosti, lebo kto je v strehu, má strechu, auto a prechu, deň jedinú fenu, posieli víc a penu. Silnejší diktuje, slavý len diktuje, čo po tebe to peť, na to to vždy rýchtuje. Kde život zrýchluje, z práci pikom kupuje, keď si ho medzi prsty pumpuje, ja sa šupujem, vlako skupujem, sushi obľubujem, predávam smrť a čo? Nič nelutujem, ja sa nepocujem, ja cenu určujem, ľudia mám od sme musia, keď im účtujem. Yeah, sleduj, dávaj pozor! Jsme také jak je. Aha, aha. Ondro! Jsme také jak je. Jsme. Oho, oho. Yeah, yeah. Jsme uletěné. Yeah. Pojašené. Jsme také jak je. Jsme. Jsme také jak je. Jsme. Jsme. Hoci máme blízko k ženě,
rok je dvíj, dobrý je, teď mi jedně tvojí rok je, to zase vidět, žijem na polo. Vzhledem já nechuchyte, pustuna, ne, ne, dva pustuna, že, že, dva pustuna, ne, ne, každý si zvolí jak žít, tak žít, já žijem pozitivně navždy, navždy znovu to melodio, tak poznám mi tyto energio, tak poznám mi žít, příběh ulice, je, je. Byl Příběh ulice. Příběh ulice a k němu patří taky režisér Nikita Slovák. Ulice, muzikál, vy jste jeho autor? No, já jsem autor toho. I režisér? Tak, tak jistě. A někde jsem čet, že vy se pyšníte tím, že jste jediný režisér, který má jenom základní školu, čili jste z ulice? No, no, no. Já jsem taky pouliční člověk, protože jsem základná škola, jakože mezi námi, hej, jako no. Nechcem, aby se o tom vědělo. Já jsem taky z ulice, no. Ano. Tak je. A ještě tady pan policejní rada. Tak. Dobro vědět. No, ale počkejte, čili vnímáte se trošku jako člověk, který z ulici zná. Nebo ví co? No je. Tak ja som vlastne také detskou ulice, aj som vyrastal na také ulici, aj som robil také povolania, proste asi 30 zamestnaných. A co vás vedlo k tomu napsať muzikál, nebo že ste si řekli, uděláme muzikál? Tak... A druhá vec je, jak sa to organizuje, aby to bylo vôbec? Tak to bolo strašne ťažké, ako jednak nikto pred nami nič také nerobil, toto je vôbec prvý hip-hopový muzikál ano. V týchto zemepisných šírkach, druhý na svete. No, měli by sme říct, že to hrajete na Slovensku i v Česku, že jo? No, my sme sa našťastie stali československým muzikál, to znamená, že hráme to na Slovensku aj tu v Prahe, v Blaníku, v divadle, na Václaváku. A jednoducho ja som dostal, proste oslovili ma, aby som napísal takéto niečo. No, ale oslovili, kto vás oslovil ako? Oni. No oni, no ne, tak ako díče človek na ulici, takže mi nepřišli. Poď sem, ty reš tady okolo, napíš muzikál. Ale tak mal som taký režisérský výraz, proste tváre, som tak rozmýšľal. Jo, takhle, no ste. Jo, čiže vy ste sa na ulici s režisérským výraz, nešli, no, ty kluku ty vypadáš ako režisér muzikál. Tak... Musíte mať na to také nejaké vlohy, jednak, že ja, to nemám, si sa vám nechce chodiť o 6 do roboty a tak. A potom... Tak tyhle vlohy má kde kdo? Plus číta aspoň 3-4 knihy, čo ja som teda prečítal. No a ja som sa nejak dostal k režírovaniu. Tak vy myslíte celkem? Denne. Jo, denne, no ne, ja myslel celkem. Ne, denne. A proste, jednak, a to príde, čakáte na tú príležitosť a príde a proste robíte to. No, když nepřijde, tak zostávame tak na ulici a čekáme, až tak poviem na muzika. No, ale tak dostal ste tú nabídku, takže vy ste to zrealizovali, jak ste scháňali lidi, nebo jak ste to koncipoval? Tak ono to bolo tak, že ja som chcel, aby to v prvom rade bolo činoherne silné. No. Aby sa na ten príbeh mohli pozerať ľudia rôznych vekových kategórií, a aby to bolo herecky dobre. No. Po druhé som chcel neznámych ľudí, som nechcel také tie preflaknuté tváre, no, aby ľudia tomu verili. To znamená, že ja som si našiel dobrých hercov, ktorí nie sú známi a našiel som si asi najlepších tanečníkov, ktorí sú proste v Československu. Mm. To znamená, že našiel som si choreografa Miňa Kereša, ktorý je skvelý. A řekne tam je nejaký rozdiel třeba medzi herečkama slovenskými a českými? A myslím, že medzi herečkami až tak nie, to sú tie veci, že kostým a tak, proste... No ja sa ptám, reve, keď má zlý kostým a tak, to je asi to rovnaké, akože slovenské české. To je stejný, české, jo. Ale... A je tam teda nejaký rozdíl třeba ve zvyklostech, ja neviem, tanečníku slovenské, české, nebo vôbec nejaký rozdíl? Ja si myslím, že my sme strašne rovnakí, tým, že vlastne sme toľko rokov žili v spoločnom štáte, že to je vlastne... No preto sa ptám, jestli tam nejaký rozdíl vôbec je? A slovenské herečky sú temperamentnejšie, hneď vymenujem ktoré, dobre? Jo? Temperament říkáte čemu? Nebo jak sa prejavuje? Že sa nahnevá, neviem, pláče, nadáva, tak proste... No, že sú emotívnejšie. No, také emotívnejšie. Áno, áno. A tak sú také, že viete čo, pán režisér, ja práve nemôžem teraz, ako mám toho strašne veľa. Zatímco česká? Zatímco česká, tak hovorí, že ha, teďkonc nemôžu, teďkonc mám toho strašne moc. Jo, tak chladnokrevne řekne, teď ne, mám toho moc. A teď ne, proste... Zaříkne to sami, tam přitom brečí ta slovenská. Ale ta slovenská je také historická, že viete, ja neviem, ja točím Prahe a tak, lebo teda všetky slovenské herečky točia tu. Ano. Točím Prahe, nemôžem fakt. No, no čili, dobře, ale tak to ste vybral, no a tak to se povedlo a teďko, jak je to v rámci tý koncepce jeviště, pódia, haly, nebo kde by to hrali? My sme vlastne odohrali okolo 100 predstavení, nejakých 110 a videlo nás okolo 90 tisíc ľudí. A koncipovali sme to tak, že budeme začínať divadla a budeme hrať veľké haly, aby to malo
prostě takovou tu velkou show, aby to bylo, aby tam bylo 3000 lidí. My máme rekord 3800 lidí na představení. Čo je po česky 3800, aby jsem jako zdělal. Tak se nevytahujte tady zase, no, že umíte i česky, ale dobře, tak ale, tak to je docela dobrý počin, když to byl první muzikál? Ne, jako můj? No, dřív vůbec na světě. Ne, na světě, ne. Já už jsem ty tři knihy taky přečet. Ale váš, myslím. No, já jsem předtím robil jeden taky, se to volal Královna zpěla blues, a bylo to Billie Holiday, která se upila na smrt. To znamená, že bylo to optimistické. Ten příběh Billie Holiday, znám to, se taky čet. Tak jsme čítali rovnaké. No, stejně čtyři knihy. Možná pokecat. Já měl možná ty po vás, nebo vy po mně, ale no, tak to jste dělal předtím. A to je ten mravenec, to jsem ještě mal na začátku, jakože v dětství vlastně. To bylo to těž... No, protože Slováci svýho mravence neměli v té době. Nikita Slovák! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek, a uvolněte se, prosím. Našla Kerry svého osudového muže? Osudy hrdinek se uzavírají. Závěr amerického komediálního seriálu Sex ve městě. Za chvíli. Give a little time for the